Pan Odvárka je tady, je to dobrý. Jste ostříhanej, ne? Taky pěkný. Vybraná společnost českých politiků se sešla na ruském velvyslanectví oslavit konec druhé světové války. Zeman, Nečas, Semelová i Klaus. Dobrou poznámku má Kostas Charalimbidis, který píše Chlastačka střídá chlastačku. Co ten chlap vydrží, je neuvěřitelné. Před týdnem pařil s Babišem, ten padl se zápalem plic. Včera s generálama, dnes s Rusama, a to nejsou žádný ořezávátka. Ten si tu medaili za boj o svobodu určitě zaslouží. Výborně. Zelenina, tady je napsáno, prosím vás, neprstit, to jsem dlouho nevěděl, co to je. Já čet neprsnit, to došlo. Neprstit, nemačkat melouny. Děkujeme. Don't push, thank you. Tohle je takový naše domácí. Řidiči, pozor. Za vámi stojí lampa, která byla již dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát nabouraná. Už je to předpřipravený, jenom se to zaškrtá. Dobrý. Stavební centrum Kaxa a Erotic City, a tady píše výborně Ondřej Chutný, Brno integruje. Ondřej Chutný má dneska víc příspěvků, pane Chutný, máte u nás dvě vstupenky na show, ozvěte se. Další, Ondřej Chutný, distribuce pitné vody, voda není pitná. Taková drobnost. A Ondřej Chutný, taxikářům vadí Uber, hotelierům Airbnb, počkejme si, co se stane, až se Česká pošta dozví o e-mailech. Výborně. To by bylo pro dnešek všechno.